dnešním díle si vyměníme tento starý obal na klíč. Koupil jsem nový obal na AliExpressu, ale bylo s tím docela dost práce, protože starý obal byl už jednou rozděláván a zalepen lepidlem. Takže klíč už je funkční, vyskakuje, musel jsem ho trochu promazat, teď to šlo stuha a funguje. A teď se půjdeme podívat na interiér. Dáme pryč tuto otřesnou manžetu řadičky a zároveň i tu hlavu, která je tady dost odřená. A pořídil jsem si proto novou na AliExpressu a je takováhle dřevěná. Kůži jsem si koupil tady v Čechách, prý italský výrobce, tak uvidíme. No a zkusíme si to vyměnit. Nejjednodušejší vyjde sundat hlavu a celý ten panel vyndat. Tady pak máme 4 šrouby, křížáky, které sundáme a dáme tam novou manžetu. Takže sundáme
starou koženku, dáme novou a zase to tam vrátíme. Takže máme tam koženku vloženou a můžeme celý ten panel vsadit do auta a dát hlavu řadicí páky. A práce je hotová a výsledek vypadá takhle úžasně za pár korun nákladu. Moment. Něco tomu chybí. Teď jsem spokojen.